Do Zenklovy ulice v Praze 8 se opět vrátí tramvaje. Kvůli komplexní rekonstrukci ulice tudy nejezdili od loňského listopadu. Na této stavbě se podílel nejenom dopravní podnik výměnou kolejí, technická správa komunikací, pokud jde o povrchy, to znamená vozovek i chodníků, ale zúčastnila se také Pražská plynárenská, PRE a další subjekty. Tramvajový provoz v Zenklově ulici bude obnoven 1. září. Původně přitom mělo být hotovo až v říjnu. Podařilo se ty práce stihnout dříve, což je určitě dobrá zpráva pro Pražany a je to kvůli dobré koordinaci prací. Tak kdybych se do toho nezapojila, aby to tak bylo, tak to ani není, protože jako plánovaný termín byl někdy konec října, ale pak když jsem si pány zavolala a když jsem likvidovala všechny stížnosti, které mi chodily na mail, tak jsem uznala, že je potřebné se do toho zapojit, když už to nikdo nekoordinuje. Jakože nekoordinují si tady jako stavby komplexnějšího charakteru, kdy jsou zapojené více firem, tak jako ta koordinace hapruje. Z toho důvodu jsme před 2 týdny svolala koordinační schůzku, kde mi dopravní podnik slíbil, že 1. 9. budeme mít hotové koleje. Rekonstrukce Zenklovy ulice znamenala pro obyvatele Prahy 8 velké omezení. Kromě toho, že v úseku mezi Elsnicovým náměstím a Bulovkou nejezdily tramvaje, tady byl také částečně omezený provoz pro auta. Samozřejmě je to problematické pro ty živnostníky, kteří tady fungují. Na druhou stranu máme dneska, jak jsem dneska říkal, několikrát už nové koleje po celé Praze 8, včetně tady toho místa. Opravy za technickou správu komunikací, což jsou ty finální povrchy, co lidé vidí, tak to je 154 milionů korun. Další stovky milionů, ale logicky dali jiní investoři, jako je Pražská energetika, Pražská plynárenská, dopravní podnik, ale i někteří soukromí investoři, kteří zemají své sítě. Zenklova ulice bude pro auta opět plně průjezdná od 1. listopadu. Po skončení oprav tady bude vozovka i tramvajová trať tiší než dříve a změní se i chodníky, které budou dlážděné světlou pražskou mozaikou. Natálie Forsterová, Televize Praha.